Ahoj kamarádi, dnes vás vítám z pohodlí mého domova, neboť bych vám rád popřál poklidné prožití svátků vánočních a úspěšný start do nového roku. Samozřejmě přeji i mnoho štěstí, zdraví a pohodových dnů v přírodě. Já se na vás budu těšit opět v nadcházejícím roce a budu taktéž doufat, že se s některými z vás uvidím. Proto užívejte těchto nádherných svátečních dnů nejlépe v okruhu své rodiny. Mějte se krásně a zatím ahoj!